zrovna to koukal z tribuny, ale samozřejmě obavu jsem měl, kdo by neměl. Když prohráváte 12 minut před koncem 4-0, tak to asi málo kdo věřil. No. Pak za stavu 4-2 už to nás jako nakoplo a pak už jsem věřil, že to dotáhneme. To byl šok, ale my jsme v tu dobu byli v takovém laufu, že jsem věřil i v tu dobu, že prostě to tam dotlačíme na těch 6-5 a postoupíme. No a my jsme se dostávali pod tlak, takže nám to trošku pomohlo se trošku z toho pasku vymanit a drželi jsme chvilku balón, i když tam přišla vlastně jedna chyba, po které jsme mohli inkasovat, ale jinak jsme ten závěr až na tu jednu chybu měli pod kontrolou. No tak abych pravdu řekl, tak moc ne zatím, jelikož jsme hnedka v noci po zápase odjížděli domů, takže jsme si to moc neužili, ale určitě nás ještě něco čeká, takže něco je na plánu určitě. Výborně, jako od ubytování i můžu říct doprava, která byla trošku nezvyklá vlakem, ale bylo, že nám to vyhovovalo. Ubytování, skvělé jídlo a ta organizace vůbec perfektní. No tak mě zaujal vůbec celkově mančaft Španělska, no ale to jsme věděli, že jsou vynikající všichni a znali jsme je vlastně už díky mistrů, že byli u nás tady v Pardubicích, takže Španělsko jako celé. No čekal jsem, že si zahraju víc, bohužel to vyšlo takhle, ale zase zaplať pánku za ten jeden vlastně nejdůležitější zápas, který jsem odehrál a jsem za to rád.